Nezabiješ. Šestý přikázání. Je to přikázání, o kterém si většina lidí myslí, že s ním v podstatě nemá problém, protože jsme nikdy nikoho nepropíchli nebo neuškrtili. A je to asi pravda. Možná je taky dobrý říct, že v tom přikázání by asi lépe slušelo slovo nezavraždíš, jinýma slovama nevezmeš svévolně život někomu druhýmu. Ani s tím pravděpodobně nemáme nikdo problém, což je taky dobře. Jenomže v Novém zákoně Ježíš tohleto přikázání posouvá trochu do jiné roviny a říká, víš, ty můžeš zabít jenom pouhým slovem. A tam už jsme trošku blíž realitě, protože víme, že to jde. Špatně zvolený slovo dokáže nadělat pěknou paseku. A je potřeba říct ještě jednu věc. Na takový zabití jsou potřeba lidi dva. Ten, kdo zabíjí, a ten, kdo je zabitej. Tomu zabitýmu je to velmi rychle jedno, i když samozřejmě ty důsledky jsou mizerný. V případě, že zabijíte slovem, tak se to ten druhej někdy třeba ani nemusí dozvědět. Když nenávidíte svého šéfa a nikdy mu to neřeknete, tak on možná něco tuší, ale nic moc toho nemá. Ale hůř je na tom ten, kdo zabíjí. Ten si to totiž potom nese celý život, pakliže s tím nic neudělá. A tak vlastně to přikázání, pakliže ho poruším, tak se mi vrací jako bumerang zpátky a já zjistím, že neškodím jenom tomu, komu jsem chtěl uškodit, ale škodím taky sám sobě. Nakonec takovýhle přikázání se ukáže být docela složitý k dodržování, protože když někoho nemám rád, tak bych s tím měl přestat. Měl bych si to v sobě nějak vyřešit. Když se mi něco chce říct, tak bych možná si měl šlápnout na jazyk a říct si, hele, já radši nic říkat nebudu, protože on se z toho možná oklepe dřív než já a já si to potom ponesu na zádech dalších několik dnů. A to by byla ta lepší varianta. No tak se zkuste zamyslet, jestli náhodou nezabijíte ve svém životě nebo nevraždíte někoho ve svém okolí a jestli nakonec ten, kdo to nejvíc neodnáší, jste vy sami. To je těžký. Tak snad se vám zadaří.